Závěrečný prostor prvního vysílání roku 2012 jsme ponechali lidem, kteří dostali vaši důvěru a zastupují vás v komunální politice. Tady je jejich novoroční přání pro vás. Nejčastější přání zní zdraví, toleranci a přátelé. Ovšem dnes to všechno jsou, jak řekl Josef Samec, hodnoty, které trochu ztrácejí na lesku, pokud člověk nemá na činži nebo na chleba. Těm, kteří jsou, tak říkají, za vodou, bych přál, aby jim to vydrželo, aby si to měli vychutnat a vážit si toho. Těm, kteří jsou na tom hůz, tak aby se měli dostatek pevné vůle vytrvalosti, prostě bojovat o to, aby jsem se z svého postavení dostal a postavil se na vlastní nohy a byl mu nelépe. Václav Šrámek uvažoval stejným směrem a obyvatelům Strakonic popřál následující. Těm, kteří mají práci, tak aby si ji udrželi, těm, kteří už odpočívají v zaslouženém důchodu, tak aby ten důchod je uživil a zachoval jim ty sociální jistoty. Josef Štrébl řekl, že lidem přeje, aby složitý nadcházející rok vůbec přežili a připojil se k následujícímu přání Břetislava Hrdličky. Popřál bych jim rozumný vedení radnice a pak takový ty normální věci, které jsou splnitelné, to znamená hodně zdraví, hodně štěstí, lásku, spokojenost a nějakou tu obživu. Ladislav Havel konstatoval, že začátek každého roku je obdobím bilancování a zároveň osobních, rodinných i pracovních vyhlídek. Já bych přál všem Strakoničanům, všem mým spoluobčanům, aby ty vyhlídky byly pro Strakonice co nejlepší. K tomu je třeba spousta porozumění a vzájemné tolerance a já bych se přimlouval za to, abychom to letos hodně zkoušeli. Miroslav Hlava jeho přání doplnil. Minimum pracovního stresu, teplo rodinného krbu. Těm úplně nejmenším dětem bych popřál vnímavé a citlivé rodiče. Ale myslím si, že to nejdůležitější pro Strakoňáky, že by bylo, aby byli spokojeni ve Strakonicích, aby se jim tady líbilo a aby všechno pro ně bylo to dobré jenom.